Horský hotel Bumbálka stojí asi jen 150 metrů od hlavní cesty spojující Horní Bečvu s Makovem. Horskému hotelu Bumbálka dělají společnost nedaleké chaty Kmínek, Sněžna a nejbližší Masaryčka. Masarykova chata na Beskydě byla postavena v letech 1923 až 1924 klubem českých turistů a leží přímo na hranicích České republiky a Slovenska. Kolem prochází turistický chodník z Bumbálky vedoucí dále k blízké chatě Sněžné a chatě Kmínek. Horská chata Sněžná vznikla rekonstrukcí bývalého rekreačního zařízení Prefy Bohumín v roce 1999. Horská chata má kapacitu 45 lůžek, restaurace poskytuje stravování a posezení v baru u krbu a finskou saunu k regeneraci sil. No a nakonec Horská chata Kmínek je obyčejně sezóně otevřená, ale svoje služby poskytuje i mimo hlavních sezóny. K dispozici je i nekrytý bazén a vyhřívaný koupací sud, ve kterém můžete relaxovat i v mrazivém počasí. V podvečer je tu možnost posezení při ohničku, v altánku s ohništěm a grillem, které jsou volně k dispozici. Teď už se ale přesuneme na Slovensko. Nosická vodní nádrž neboli přehrada Mládeže nabízí bohaté možnosti pro letní oddech, koupání, rybolov, surfování, plachtění i člunkování. U vodní nádrže hnízdí mnoho druhů ptactva. V okolí je krásná příroda s naučným chodníkem a při stavbě nosické přehrady v roku 1952 byl náhodně objevený pramen, který dodnes využívají lázně Nimnica, vybudované v těsné blízkosti nádrže. V lázních se léčí choroby oběhového traktu, trávicího traktu a dýchacích cest. Teď už se vrátíme zpět a ještě si prohlédneme beskydské nebe. Nejatraktivnější částí celé naučné stezky je 85 metrů dlouhý vzdušný chodník, který ve tvaru podkovy začíná i končí přímo za pódiem amfiteátru. Na lávce se nachází 6 zastavení, kde se lidé seznámí s životem obyvatel korun stromů. No a nakonec ještě pohled ze skokanského můstku Jiřího Rašky na Frenštát.